No, tak dnešní brunch byl určitě super. Byla to moje vlastně první zkušenost jak s hostingem, tak účastí a myslím, že to bylo strašně fajn. Pro mě to bylo super, protože jsme vlastně mohli pozdílet to, co děláme a zároveň jako jsem slyšela praxi těch ostatních lidí, což prostě vždycky obohacuje a vlastně už mám pár věcí, nad kterýma přemýšlím, jak vlastně ještě ten náš program referál, což bylo to hlavní téma obohatí, takže bylo to super. Díky.